Toto mistrovství je zvláštní v tom, že v rámci jednoho závodu se koná 5 špičkových mistrovství světa v disciplínách IGP, Obedience, Mondioring, Agility, Světová výstava a doplňkové disciplíny jsou Canicross a Bikering. My obecně nemáme rádi jednorázové akce. Takže vždycky se s někým někde potkáme, z toho vznikne nějaká spolupráce a ještě obvykle to je tak, že my začínáme s někým, kdo v tu chvíli není hvězda, ale věříme, že má potenciál toho hvězdu být, anebo nás zaujme tím, jak se k tomu staví. Tyhle ty lidi se nám líbili a rozjeli jsme to a teď vlastně máme jenom i to štěstí, že oni pořádají mistrovství světa a my u toho můžeme být. Současného mistrovství světa se zúčastňuje přes 800 psů se svými pány z 39 států z 3 kontinentů. Belgického ovčáka má člověk, který žije aktivní život, protože belgický ovčák jako plemeno samo je aktivní, schopné dělat jakoukoliv činnost a prostě berou si ho lidi, kteří mají rádi pohyb, který mají rádi krásu, který mají rádi psa, který je empatický a musím říct i, který je zdravý. Vidíte tady obrovského sportovního ducha a soutěživost, ale na druhou stranu ty lidi doběhnou a tleskají všichni, tleskají i konkurující týmy a je tady ohromná vášeň, nadšení, jo? Je to nádherný a nakonec i láska, když pak vidíte, když ten chovatel nebo majitel obejme toho psa. Můj parťák je Bowie Zulu Leasery. Je to belgický ovčák Malinois a je mu vlastně 6 let teď končerstvě. Máme 7 psů doma a já hlavně to mám jako povolání, jelikož jsem policista z povolání, psovod. Je to prostě život, no, je to štěstí. Štěstí s tím, nejlepší přítel člověka je pes. My se možná od některých firm lišíme v tom, že u těch věcí, které podporujeme, fyzicky aktivně jsme. Ať už to je tady to, tady teda mrzneme a úplně si to neužíváme. Ale když jsme třeba v loni podporovali Hard Dog Race, tak vlastně i za Fitmin jsme postavili svůj tým, který to běžel. Samozřejmě, že jsme nezasáhli do toho pořadí. Ale na druhou stranu jsme s nima na jedné vlně díky tomu. Já chci, aby jsme šli tou cestou dál, že na jednu stranu vyděláváme peníze, protože děláme krmiva, ale na druhou stranu to vracíme zpátky do toho sportu a umožňujeme těm lidem, aby to mohli dělat naplno a co nejvíc. Já jsem hodně spokojený, protože mistrovství světa se povedlo po stránce organizační. Máme absolutně pozitivní ohlasy, máme hodnocení, že toto je dlouhodobě nejlépe zorganizované mistrovství světa, ale samozřejmě jsme šťastní, že máme takové sponzory, jako je firma Fitmin, která věnovala nemalé prostředky, a aby nám pomohlo toto zorganizovat. Mně to přináší to, že jsem součástí toho psího světa, konkrétně v tomhle případě. A to znamená, vnímáme ty lidi, vnímáme, jak se chovají, co je baví, co je naopak nebaví. Mně se to líbí, mě to baví, protože ty lidi vlastně dělají absolutně naplno věc, kterou mají rádi, jsou šťastní. Kdyby to dokázali všichni lidi, tak ten svět bude vypadat úplně jináč.